Strana 54, cvičení 2, přečteme si zadání. Desetinná čísla porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší a rovná se. Tak se do toho dáme. Co máme porovnávat? 231,14 s číslem 234,89. Tak, jak se to dělá? Zleva doprava, nejdřív od celých částí. Porovnávám. Stovky, dvoje, dvě, nerozhodly. Desítky, tři, tři, nerozhodly. Jednotky, jedna, čtyři. Aha, tak tady už je rozdíl. Jedna je menší než čtyři, takže 231,14 je menší než 234,89. Jdeme dál. 114,52 setin porovnává s 5,99 setin, tak to je jasný, tady jsou jenom jednotky, tady i stovky, takže takhle. Toto číslo je větší, no a budeme to dělat tak, že já trošku zpomalím a vy říkajte větší, menší a já to hnedka potom udělám. Takže porovnáváme 25,30 nebo 3 desetiny, to už je jedno, jak to řeknete, s číslem 100,10 setin nebo 1 desetina. Tak, porovnejte. Tady jsou stovky, tady stovky chybí, stovky rozhodly. Jdeme dál. 12,12 ,12 porovnáváme s 21,4 setinami. Co je větší? Tady rozhodli desítky. Jdeme dál. 0,96 setin porovnávám si 1 celá. 1 celá. Tady je 0 celá. Takže 1 je vždycky více než 0 celá, i když je tady takovéhle velké číslo. Jdeme, jdeme dál. 3,98 setin porovnávám s číslem 4,25 setin. 3, 4 celé části. Rozhodli, tady jsou 4 celé. 4 celé, 4 celé. Jasně, tady není na co čekat. Rovná se. 40 celých, 4 celé 40 deset, uh, setin, pardon. Setiny, desetiny, už se to plete. No, tak. 40 je větší než 4. Porovnáme s řešením. Výborně. Takže tady jsme porovnávali desetiná čísla, ale o tom, které desetiné číslo bylo větší, rozhodovali především celé části.